Budou mít každý jiný kulika, který si vemo. Musíte tam potom mít takový jako svoje pěvecký uniformy, který jsem úplně měsí. Takže prostě dostanou od nás 100 triček. Dostanou 50 žlutých, 50 černých. A řešili jsme, jestli mají být holky žlutý a kluci černý. A nakonec jsme se domluvili, že tak si máme každý, jaký chce. Bude to rozmíchaný.